Kdo? Jmenuji se Fred Ginger, jsem detektiv už 8 let. Můj šéf si mě právě pozval na kobereček. Pěkně jste to posral. Já za to nemůžu do klídečka schovala štítku, ale příště se to fakt vytřu. Ale já mluvím o tom vašem posledním případu. Udělal jste tam, co jste mohl. Zastřelil jste našeho jediného svědka, policistu i nebohou babičku přecházející přes cestu. Kdybyste viděl, jak se na ta babička podívala, taky byste ji odrovnal. Chlape, tak víte co? Já vám dám teda ještě poslední šanci, ale neposerte to. Počkej, tady se píše, zkontrolujte trvanlivost potravin. A pod tím je napsáno hruška. Takže nějaký špatný dovoz ovoce, nebo co? Pardon. Tenhle si vezmu, tady máte. Já mám vyšetřovat ztrátu ženský. A je to nabídka, která se neodmítá. Hej, vítám. Vy jste pan Joseph Barber? Mein Führer ist Joseph Barber. Kdo se ptá? Detektiv Fred Ginger. Prý se tady ztratila jeho žena. Mám za úkol ji najít. Pojďte dál. Jsem místní Gärtner, Gerhard Strudel. Mám předpis Německa. Včera jsem ještě viděl. Odpoledne. Pak jsem tady skončil a nicht víc. Ani nevíte, jak vám s panem je. Nejdivnější je, že se vůbec neozývá. Prostě nic. Najdu ji. Živou či mrtvou.
Detektiv Ginger, policie. Pojďte dál. Jsem rád, že jste přišel. Takže vy jste Joseph Barber. Asi tušíte, že vám položím pár otázek. Pojďte, sedneme si k tomu. Dáte si kávu? Mám čerstvou. Díky, tu potřebuju. Dáte si černou? Tu ne, ta je moc hořká. A radši turka. A když jste viděl vaši ženu naposled? Včera kolem 2 hodiny jsem ji viděl naposledy. Děkuji. Já jsem vám zapomněl nalít vodu. Ježíš, já jsem vám zapomněl nasypat kávu. Já jsem z té ztráty úplně mimo. No, asi jo. A neměli jste náhodou nějaké nepřátele? Nevíte, kdo by jí chtěl ublížit? Nikdo mě nenapadá. Víte jistě, že nechtěla utéct? Neměli jste nějaké problémy? Jaký problémy? Měli jsme se spolu rádi. Jste snad nějaký psycholog nebo co? No spíš o mě říkají, že jsem psychopat, ale potřebuji toho vědět co nejvíce, abych se někam dostal. Co, sex, nějaké... Ne! Takže pro dnešek je to vše, nechám vás odpočívat. Určitě máte mnoho starostí. To teda jo. Chci se zeptat na pár otázek. Jste v pořádku? Choď se ptáte. Ale nic, mě to tak napadlo. Jaké plánuj? Řekl vám něco? No moc dobře na tom není, právě proto jdu za vámi. Třeba budete vědět víc. Neznáte náhodou někoho, kdo by proti jeho ženě něco měl? Víte, byla moc sympatiš. Já fakt nevím, kdo by chtěl uplíšit. A nevíte, jaký k sobě měli vztah. Myslím, ona a její manžel. Tohle vám říkat nebudu. To je, myslím, jejich věc. Ta svině. No, tady detektiv Ginger. Potřeba bych tady trochu pomoct. Co tady děláte? Kdo vás sem pustil? Něco jsme našli. Ne! Podveďte ho. Pojďte. Víte, kdo to udělal? Myslím, že máme jasno. Ta svině. Basy, zdas? Máš za to, ty hajzle! Štrůdle, zatýkám vás pro vraždu.
No, tady detektiv Ginger. Našli jste něco u toho baráku? Ne jo. Kam ale schoval ty ostatní části těla? No, to je jedno, já si ho zítra proklepnu hajzla. Tak naschle. Snad ve cvokárně. Jedu na koni, Ježišmarja, jedu na koni, jedu na koni, Ježišmarja. To je pěkný uliční, to vám teda řeknu. Co pak mi řeknete na tuhle fotku? To není pravda, to je podfuk. Já bych to přece nemohl udělat. Ale to víte, že byste mohl, takových jako ty tady bylo. Tak co ty šmejde, kam zdal ten zbytek? Jaký zbytek? Jediný zbytek, co jsem neuklidil, byla moje super, kterou jsem nedojet. No teď jsem byl hodnej, ale ty mě srát nebudeš, je ti to jasný. Ale opravdu nic nevím. Jak jsem vám říkal už tam. Viděl jsem ji odpoledne a pak jsem odešel. Nicht víc. Takže to udělal někdo jiný. A kdo teda? Když jste tak chytrý, tak mi to řekněte. Nevíte ani prč, trudle. Až to budete vědět, tak mi to řekněte, ale spěchejte. Zanedlouho jdete na křeslo, tak abyste to stihl. Ptal jste se mne na zahradě, jestli mi nějaké problémy, že jo? No, tak mluvte. Pan Barber a jeho frau poslední dobu neprožívali nejlepší časy. Já jsem si jeho frau dokonce jednou spal. Jo, takhle ty prase. Tak to pěkně zapíšeme do zvlášení. Znásilnění ještě k tomu. Nein, tak jsem to nemyslel. My jsme se měli rádi. Ona mi říkala, že si myslí, že jí manžel podvádí, že se chová poslední dobou nějak divně. Proto byla se mnou. A vy myslíte, že ji podváděl? Já si nejsem úplně jistý, ale jednou u nás byla cizí žena. Myslím, že ji říkal Charlotte. Říkala něco, že je z blízké farmy. Myslím, že ji tam najdete. No moment. Proč myslíte, že ji s ní podváděl? Byli tam spolu dlouho a paní Barberová nebyla zu Hause. Pan mi chtěl nakecat, že je to finanční poradce. Ale myslíte si, že měli problém s prachama? Já myslím, že nicht. Myšlenky se mi točí v hlavě jako na kolotoči. Snaží se mě nějak ten zahradník zmást? Nebo mi říká pravdu? A co ta žena, Charlotte? Opravdu má v něčem prsty? A proč ten pán zatajoval, že spolu měli problémy? A proč by vrah odklidil jen hlavu? Celý prostor byl důkladně prohledaný. Dobrý den, jste Charlotte? Kdo se ptá? Detektiv Ginger. Potřebujete? No určitě víte, že se v okolí ztratila jedna holka. Monika Barber. Nevíte o tom náhodou něco? Něco. Znala jste ji? Znala. Trochu. Takže víte, že je mrtvá. Jsem nevěděla. Našla se pouze její hlava. Nic jiného. Myslel jsem, že když ji znáte... Nic nevím. Znala jsem ji jejího muže. Nic mi o tom neřekl. Takže znáte Josefa Barbera. Vy jste s ním něco měla? Měla. Takže jste s ním i spala? Spa? Moment. Kam ti míříte? Doslechl jsem se, že neměli nejlepší vztah. Dokonce vás si někdo viděl, že jste za ním šla. Oni se vůbec neměli rádi. Jednou, když přijel z práce, tak ji načapal s zahradníkem u garáže. Kde je vlastně ten zahradník teď? Ve vězení. Bože. Tak přeci je možná pravdu. Ve vězení? A něco provedl? To právě nevím. Děkuji za váš čas. Ten zahradník má už jen pár dní života. Musím přece rychle něco udělat, než ho popraví. Jestli to opravdu dělal Barber, mohl dávno zamést stopy. A co když ne? Co když ani nečekal, že ho budeme podezírat? Dnes v noci si to omrknu.
káva, co mě nabízel. Tady si kávu, mám čerstvou. Mé podezření se potvrdilo. V té pixle nebylo kafe, ale paní Barberová. Stačilo jsem to zanést do laborky dříve, než ho moje stará vypila. Teď už musím Barbara dotlačit k tomu, aby se přiznal. Musím přiznat, že jsem se s ničím takovým ještě nesetkal. Je to hnus. Tady máš ty hajzle! Jak víte, že vás podezírám? Nejsem přece blbej. Myslíte, že jsem si nevšiml zmizení mého největšího výtvoru? Lidské kávy. Jste odporná zrůda. Je konec, Barbare. Měl jsem jí rád. Teď jsem jí na dobro ztratil. Vaši ženu? Ne, to kafe, ty idiote. Bože, já zapojím popravu štrůdla. Mrzí mě, že jsem černej. Za své skutky jste posráveným a budete odsouzen k smrti. Zabijte ho! Vrah malej holčiček! Ty vole, odveďte toho idiota tady. Nemá co dělat, vrah tady bude až za 2 hodiny. No. Fáze 1. Namočit houbu. Nyní zapneme elektrický proud, který vám způsobí smrt v souladu se zákonem. Milost vaší duši. Nein! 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 Fáze! Nevinný! Ten muž je nevinný! Si ze mě děláte prdele, Gingere. Já už jsem chtěl zapnout prskavky a vy mě to takhle přerušíte. Koho mám teďka jako upálit? Už vím, kdo to udělal, zahradník to nebyl. Musíte ho pustit. Jsi volný, štrudle, no. Děkuju. Jenže já chci dneska někoho upálit, kurva. Tak už je ten vrah malý holčiček mrtvej. Chci vidět, jak dout. Tak se pojďte posadit, ať nám nevynesete spaní. Děkuji vám, pomohli jste mi odhalit toho správného vraha. Pan Barber byl ten poslední, koho jsem podezříval. No, já jsem rád, že jste mě zachránil před smrtí. Ten váš šéf byl na to natěšený. Víte, už dlouho nebyl ve Vietnamu. No, já už musím jít, tak se mějte. Nechcete vzít autem? Musíte být pod dneškou unavený. Jestli byl tak hodný. Nechcete k nám zajít na kávu? Máme čerstvou. Rád.